Tohle není Grohman. Tohle je sice v Americe vyrobený nůž, ale vyrobila ho firma R.M. Murphy. A má téměř přesně grohmanovský tvar. Možná šíře té rukojeti, že není u Grohmanu tak výrazná. Tyhle nože byly navržené jako lovecký a jako lovecký jsou perfektní. Ta listová čepel. Ale použitelný jsou na spoustu jiných věcí. Ono ty lovecký nože jsou vždycky univerzální a použitelný právě i pro další obory činnosti, nejen pro lov. Jednoduchý pouzdro, měkoučký.